Já vás zdravím, milí příznivci autopatie. V tomto videu si povíme případ paní, která si během poměrně krátké doby významným způsobem zlepšila svůj zdravotní stav. Jednalo se o poměrně závažné potíže se srdcem. Ona mě navštívila v roce 2017 a povídala, že byla před 6 lety na kardiologii a zjistili jí vadu chlopně. Ona od té doby v průběhu těch let mívá píchání u srdce, nepříjemné pocity v hrudníku, mívá to v takových atakách, že několikrát za den se jí to objeví na dobu 10 minut a je to velice nepříjemné. Často tento pocit nazývá i bolestí, vyloženě stažení nějaký na hrudníku, bolest. A velice jí to obtěžuje psychicky, jelikož má velké obavy, když se to objevuje. Má taky další přidružené potíže, které by ráda vyřešila, například ranní rýmu, která trvá v průběhu celého dopoledne, a tu má víceméně už 30 let a nikdy to na delší čas neustoupilo. Mívá to i v létě, neustále jí prostě teče z nosu čirý výtok v dopoledních hodinách. Má také potíže s rameny, bolí klouby a taky koleno. Stěžuje si také na vyrážku na levé ruce, ta má diagnostikovaný atopický ekzém a musí to mazat kortikoidy, aby to bylo v nějaké únosné míře. Já jsem jí doporučil vzhledem ke kombinaci těchto 4 hlavních potíží takový standardní postup v autopatii, kdy si měla první 14 dní dělat autopatii z 1,5 litru denně, aby střídala metodu dechvar, protože dechvar se nejvíce osvědčuje u cévních potíží i u těch kloubních problémů a zároveň u ekzému. Pokud vyloženě ten ekzém není příliš mokvavý, pak spíše bychom volili vařenou slinu. No, ale pokud jsem ještě doporučil další 14 dní, aby si udělala autopatii ze 3 litrů, aby tu potenci navýšila, no a pozorovala vývoj stavu, občas si udělala nějaké poznámky, co na sobě cítí, že je jinak, nežli před užíváním autopatie. No a slyšeli jsme se tedy za měsíc, nebo lépe řečeno přišla za mnou do poradny a povídala, že klouby se významně zlepšily. Tam cítí velký posun v těch ramenou a povídala, že i líp spala, že se všimla, že přece jenom ten spánek je kvalitnější najednou. Výtok z nosu se jí zlepšil o 80%. Už to je mnohem lepší, než to bývalo. Takže i takto letitý, 30-letý problém zareagoval během velice krátké doby. Říkala, že během 5 dní píchání u srdce, to bylo na těch 3 litrech, píchání u srdce nebylo vůbec. Celkově se jí zdá, že to nemívá tak často, čili vidí už postupné změny i na tom nejvnitřnějším, nejzásadnějším problému, který se týká těch vadných chlopní, které má zjištěné. Má ekzém na ruce, který je ale o 60% lepší. Čili i tady došlo k významnému zlepšení během 1 měsíce. My jsme si dali další kontrolu za další 2 měsíce, dali jsme tomu trochu víc času. Já jsem jí doporučil, aby pokračovala v těch 3 litrech, které se osvědčovaly, aby dál nenavyšovala, aby neutekla s tou potencí někam, kde už by to nemuselo takto dobře zabírat. No a povídala, že ty ramena jsou stále na dobrý úrovni, to zlepšení trvá, občas jí to trošku zabolí, ale je to významně snesitelný. Zlepšení ekzému taky trvá, příliš se neposunul, ale je to lepší, než to bylo před autopatií stále a už to trvá 3 měsíce, to zlepšení. Chronická rýma ta úplně zmizela, už ji nemá vůbec, předtím ji měla 30 let. To se nikdy nestalo, že na takhle delší období by to zmizelo. Píchání u srdce už není vůbec. Čili ten nejhlavnější problém úplně zmizel během prvních 3 měsíců, už možná za 2 měsíce zmizel. Já jsem doporučil dál pokračovat ve 3 litrech. Dechvar, dech bez varu, kombinace. Už to nedělala tak často, dělala si to 1 za 3 dny. Povídala v červenci v roce 2017, že
exém se trošičku zlepšil od minulé, stále tam má mírný projevy na té ruce. Rameno se celkem taky posunulo, ale teď jí trochu bolí kyčel, což ale v rámci té homeopatické léčby je běžný projev, kdy ty potíže sestupují ze zhora dolů. A pokud tomu dochází, tak zpravidla neměníme tu potenci, jde to podle těch Heringových zákonů, které jsou popsány v knize Autopatická svépomoc, ale i v jiné homeopatické literatuře samozřejmě. No a takže jsme se domluvili, jo, a ta ranní rýma se stále neobjevila, jo, takže je bez těchto výtoků. Já jsem doporučil dále pokračovat podobným způsobem, no a slyšeli jsme se pak ještě jednou a naposledy v září, když říkala, že je hodně spokojená, že se jí občas mírně objeví tlak na hrudi, ale už to vůbec nejde do těch bolestivých stavů, je to velice výjimečné, předtím to mohla mít i 20krát za den v různých atakách, to píchání a ty nepříjemné pocity, no a žije poměrně jiný život, než žila předtím, kdy byla neustále v obavách kvůli těmto jejím cévním potížím. Čili autopatie může takto pomoci i u těch chronických, opravdu desetiletých a více problémů, na které ta alopatická medicína je z principu krátká. Já vám přeju, mějte se hezky a opatrujte se.